Čau, už je to nějakou dobu, co se nám na e-shopu objevila tato žavá novinka. Jedná se o Chris Vector od Crytechu, který jsme doteďka měli pouze v elektrické verzi. Tady už se jedná o verzi plynovou, takže namísto naprosto nesehnatelného KVA Chrisa Vectora už máme konečně v nabídce plynovýho Chrisa Vectora od Crytechu. A je to vlastně velikostně jedna ku jeden replika se všemi funkčními prvky, tak jak má. Dokonce má i závěr pohyblivý směrem dolů, tak jako ostrá varianta. Co se týče historie tady Vectora, byla navržena firmou Chris USA, což je americká firma, zabývající se vývojem zbraní. Byla navržena v roce 2006 za účelem vývinu samopalu, který bude pokud možno co nejnižší zpětný ráz. Proto se vlastně u Chrisa Vectora nachází závěr, který jde směrem dolů, tady v téhle části. První vyrobený kusy byly v roce 2009 a následně se pak zbraň používala od roku 2010 až do teď. Takže se jedná vlastně o docela inovativní moderní samopal. On teda i moderně docela vypadá, takže se není vlastně čemu divit. Sem tam se tady Chris objeví i v nějakém filmu, seriálu nebo videohře. Kdybych měl repliku srovnat s AEG verzí, tak váhově se od sebe za tolik neliší. Rozdíl, který jsem poznal na první pohled, je ten, že AEG varianta má tady okýnko, který vlastně zakrývá hopovou komoru, a když se natáhne závěr, tak se okýnko jakoby otevře a dá se v tom štelovat. Tady žádné okýnko není, tady natahujete a vidíte přímo do závěru. Jinak samozřejmě hnedka na první pohled a pocit, když to člověk chytí do ruky, je cítit prostě ta kvalita toho zpracování. Zbraň se nikde prostě nevakla, všechno je pevný, dokonce i ta pažba velice pevná. Samozřejmě není problém jako sklápět nebo něco vůbec. Sklápí se úplně jako normálně, jednoduše, ale zámek prostě drží pořádně. Samozřejmě už teď si všímám všude možně různého ražení, tady velké V jako Vector, Chris, dokonce to má Chris i na mířidlech, na obou dvou z horní strany, tady zase Vector, tady zase Chris, takže ano, opravdu ražení je na této pušce vidět úplně všude možně. Co se týče zásobníku, zásobník je docela lehký. Čekal jsem, že bude zásobník těžký, jako třeba u MP9. Tady je zásobník opravdu lehoučký a měl by být na nějakých 60 ran, což je docela za mě dostačující. Vepředu se nachází 14 mm levotočivý závit, takže nebude problém, když se případně vybavit nějakým nasvětlovákem nebo takovým tím světoznámým hranatým tlumičem, co se na Chrise často dává. Ze spodní části vepředu je samozřejmě ryslišta, takže není problém ho osadit nějakým gripem nebo nějakou rukojetí. To stejné po obou stranách přední části jsou závětové dírky na nějakou ryslištu, která je samozřejmě z obou dvou stran. Přední mířidlo, který se dodává společně se zadním mířidlem se zbraní v základním balení. V horní části rail, na který si můžete případně upevnit nějaký kolimátor, nebo ampek, nebo D-ball. Z druhé strany máme už tady takhle pěkně natahovací páku, která je takhle odpružená pěkně, takže ona se vždycky takhle hezky schová. Pro vypuštění závěru tady máme hezky pěkně vypouštěč takhle schovaný. A tady dole je vypouštění zásobníků, které není oboustranné, jo. Je jenom z této strany, z levé strany. Vypouštění zásobníku samo o sobě trošku voříšek, chvilku by to trvalo, než jsem se na to zvyknul, člověk na to musí mít docela dlouhou ruku, takže si chytnete prostě takhle posledníma dvěma prstama zásobník a palcem si povolíte vypouštět zásobníku a vytáhnete ho. Co se týče dalších ovládacích prvků, tak přepínač střelby, jednotlivé dvouraná dávka a dávka je oboustran, jo, nachází se na obou dvou stranách naprosto symetricky naproti sobě. To samozřejmě platí tadyhle i pro pojistku,
která je také symetricky oboustranná. Co se týče spouště, tak má docela krátký chod. A vol teda taky nemá úplně špatný. Pažbu není problém tady pomocí čudlíku po levé straně sklopit. A hned je z vektorů mobilnější přenosný samopal. Tichý malý zabiják. Hop-up se nachází zhruba někde tady v této části a šteluje se přes TDC imbusem tady v horní části vlastně skrz rezlištu, kde je na to připravená gírka. Za mě má TDCčko docela málo poloh. Krmil jsem vektora 30kama a narazil jsem na to, že bych potřeboval prostě mezi dvěma polohama ještě jednu menší polohu. Takže člověk prostě musí, když tak dohánět váhou kuliček, aby to lítalo úplně krásně rovně. Jinak na to, jak má Chris dlouhou hlaveň, tak střílí úplně úžasně. Jako má přibližně takhle dlouhá hlaveň, jelikož je TDCčko tady, hop-up bude někde zhruba tady, takže přibližně takhle dlouhá hlaveň a třicítky to fluše na 50-60 metrů úplně bez problému, úplně rovně. Problém s TDCčkem je, že když si ho zakrajete pekem nebo kolimátorem, tak si samozřejmě nebudete moct nastavovat hop-up, takže budete muset kolimátor nebo pek sundat, zase se poutečit imbusem tady a zase ho tam vrátit zpátky. Bohužel tato zbraň má i nějaké vady a nevýhody, co přišly takhle s touhletou první generací. Na Chrisově je potřeba upravit pár věcí vevnitř, pár dílů, aby byl naprosto spolehlivý, nezasekával se, aby neměl prostě, aby feedoval, aby podával, aby prostě neměl nějaký problém. Což se o Chrisovi z krabice říct úplně nedá. Hlavní problémy tyhle pušky se hlavně projevují na pohyblivosti toho závěru. Takže například dorazová guma se musí o pár milimetrů zkrátit, aby závěr cestoval dál. Jak máte tady vlastně závěr. A tady nahoře jsou takové dvě velké kolejnice, který ten závěr v podstatě tlačí dolů. A dole jsou naproti sobě dvě dorazové gumy. Takže jedna z nich, většinou je to ta horní, se musí lehce zakrátit, tím pádem bude závěr cestovat dál, stihne se odlepit pístnice od komory a nabrat novou kuli. To je třeba jedna z těch úprav. Další je, že ty kolejnice, po kterých ten závěr jakoby jezdí, nebo který vlastně ten závěr tlačí dolů, tak jsou nabarven vlastně barvou černou, stejně jako jsou to vlastně dva takové tlusté plechy, které jsou vytvarované do takového oválu a jsou celý nabarven, včetně těch ploch, po kterých ten závěr jezdí. A tam právě je ten kámen úrazu v tom, že dokud tam ta barva je, tak to víceméně funguje, takže když to vytáhnete z krabice, tak první třeba zásobník 2 úplně v klidu, ale hned jakmile se z toho ta barva ošoupe, tak je tam prostě nedokonalý hrbolatý povrch toho kovu, po který ten závěr vlastně drhne, takže se vlastně spíš brzdí. Takže třeba odšroubovat pomocí tuším dvou šroubů ty kovové plochy, po kterých ten závěr vlastně jezdí, nebo který ten závěr tlačí, a je třeba je v tom hřebetu jakoby zabrousit a zaleštit prostě. Dá to asi půl hoďku práce prostě s pilinkem a brusným papírem a pak se to jenom pořádně vyleští prostě do hladka. Zároveň teda, když chry se vytáhnete z krabice, tak je samozřejmě od výroby už namazaný takovou hodně hustou vazelínou, která za mě teda ten mechanismus taky docela brzdí, takže úplně ideální je chryse rozebrat, základní rozborka, jenom vyťukáte pár čepů, rozebrat ho, pořádně ho otřít od té staré vazelíny a použít normální silikonovou vazelínu, třeba například Protech, který máme v nabídce, který je krásně mazlavý a má takový ten správný film, po kterém
ten závěr pak úplně hladí u lince jezdí. Samozřejmě ani nepřijde na škodu použít případně trochu silikonového oleje a domáznout si písnici, jak se pořádně pohybuje tak, jak má. Což je vlastně písnice takový třetí problém, který jsem zatím já neřešil, protože jsem s tím neměl nějaký extra problém, ale už se to projevilo. Když hodně naplníte zásobník, že kuličky do písnice ze spoda hodně tlačí, tak když natahujete závěr, tak ta písnice, když povyjede závěr dozadu a písnice je ještě pořád vepředu, tak si písnice jakoby stoupne hodně do vzduchu, že se jakoby skoro až jako vylomí směrem nahoru, nechce pak zajet do závěru, který už je jakoby vzadu. To se dá samozřejmě řešit tím, že se podlepí třeba kousek plastu a podlepí se do horní části závěru, přesně v místě, kde jezdí ta písnice, takže se písnice potom nemá šanci jakoby vylamovat nahoru a včas se stihne odcvaknout od komory, jakoby přejet přes kuličku a zajet zpátky dozadu do závěru, kde má být. Já jsem to třeba řešit nemusel, mně to zatím nějakým způsobem funguje, ale už jsem viděl, že se to někomu stalo a někdo už si dělal takovýhle upgrade. Zbraně normálně na Green Gas, já do zbraně dávám Orange Gas od ASGčka, na kterém to šlape úplně krásně. Co se týče dávky, tak to moc nepoužívám, což u plynových zbraní obecně ta dávka je taková dost diskutabilní. Samozřejmě dvojraná dávka funguje docela jako slušně, ale zásobníky se extrémně podchlazují. Takže ne nějakou full auto dávku, že byste vystříleli celý zásobník, to úplně není. Zásobník se podchladí a vystříká vám prostě všechen plyn, který v něm je. Dost pravděpodobně to ani nevystřílí všechny kuličky z toho zásobníku. Ale jinak na jednotlivky a na ty dvourané dávky to stří parádně. Vzhledem k dílce té hlavně to stří úplně neskutečně a dal by se z toho určitě dostat nějaký vyšší výkon. Zbraň dává takhle v základu z krabice něco kolem 100 metrů za sekundu vzhledem k té dlouhé hlavně, což si myslím, že by se z ní určitě dalo vytáhnout mnohem víc, kdyby se na zbraň dal třeba dopředu tlumič a hlavně by se protáhla prostě do tlumiče, aby byla třeba aspoň 200-250 mm, tak by se na tom určitě dal nahnat nějaký výkon. Hodně často se lidi ptali na kompatibilitu s KVAčkem původním, tím v podstatě nesehnatelným. Shodli jsme se s pár lidma na tom, že některé díly jsou velice podobné. Je možné, že nějaký díly tam třeba seget budou, ale je to takový buď anebo bohužel nemáme po ruce žádného KVA Chryse Vektora, takže tak. Kdybychom to měli brát ze strany pohledu uživatele KVA Chryse Vektora, rozbil by se mu nějaký díl a potřeboval by ho nahradit nějakým od Crytecu, tak samozřejmě netušíme, jestli prostě jsou ty díly kompatibilní, takže za zkoušku to asi stojí, jelikož pokud se vám rozbije KVAčkový Chryse Vektor, tak nemáte moc na vybranou. Tady, jestli se vám rozbije nějaký díl, tak Crytek ty díly jednotlivě prodává. Má je normálně v nabídce, takže tam je možnost si potom případně písnici dokoupit navíc. Teď se ještě půjdeme podívat na to, jak zbraň vlastně střílí a jaký podává reálně výkon. Já jsem si tady vytáhnul jednu pušku z krabice, takže ji půjdeme vyzkoušet. Takže Vektora budeme testovat na 30 od GNGčka a na Orange Gas Ultra Airu od ASGčka. OK, tak zkusíme ty dvou ranu. Pošlem tam plnou dávku, uvidíme, co to snese.
No, tak tohle je Chris Vector od Crytechu, v plynový verzi. Dejte nám když tak do komentářů vědět, co si o něm myslíte, jak se vám zbraň líbí, jestli byste si ji třeba pořídili. Dejte nám na video like, případně nám dejte odběr, pokud vás tenhle videa baví, a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím, čau.